Čau čau lidi, vítejte u dalšího vánočního dílu z této hry Winter Game 27. Dnes se vrhneme na bruslení s Cábikem. Rychlo bruslení na 500 a 1500 metrů. Je to hrozný na prsty, máme křeče a fighter začne. Ano. Takže Flighter se připravuje, viděli jsme malinkou scénu předtím. A jdeme na to, hrozně rychle na prsty, takže možná nic neuslyšíte teď, ale mikrofon mi bude šustit. Já jsem úplně vynervovaný. Mikrofon asi teďka šustil a nic jste neslyšeli, co jsem říkal. Nebouchej do toho. To nic ve videu nebude slyšet pak. Musím nějak uklidnit. Já když jsem tohle jel, tak jako není to nějak extra těžký, ale u mě je nejhorší potíž toho rychlého pak získat ty stopy levá, pravá, levá, pravá, protože já si nikdy nezapamatuju, kterou začíná vždycky. A to začíná každou jinou, jak jdeš? Právě že ne. 38? Už je to konec, jo? To bylo hodně rychlý. Druhej seš. Jsou no. Dva pokusy? Jo. Tak ho vidíme teďka na a ty facey. Asi nic neuslyšíte. Vy jste viděli. Ty vole, pozdní start. Pozdní start! A jsem hodně druhej. Ale chycem to. Kdybyste viděli naše facey, tak se směte, ale jsi pátý. Na mezičasu jsi byl pátý a to není moc dobré, ale uvidíme, ty to vždycky na konci jak stahuješ. Cíl 220 metrů, 200, 180. 130. 70, 60, 40, uvidíme, bude to tip-top. Nevím. Jsi na 37 sněl. Neměl, já jsem na 38. 38, aha, tak to je jen o kousek. A bude ještě jo, kolo druhý. Takže teď se asi rozhodne. Já tady mám namasírovaný břicho teď. Od flightrova loktu. Ale rozjíždí tuhle zatáčku. Je hustý, jak mají ty dlouhý brusle, že si neškrontají, víš, po špičky a takhle. V týře to vypadá, že škrontají. Ale ve skutečnosti ne, jinak bys... Čumej, normálně prochází nohu do nohy, víš. Bych rozbila hubu si. 100 metrů. Tady to bruslení na 500 metrů ještě jakž tak jde, ale až bude 1500, to je hrůza. Čas 8.24, ještě lepší. Ještě lepší jak předtím. Ale jsem druhej. Kurně rád. Já bych musel čas dát tak 38, abych ho dotáhl. Ale dobrý, no je. Rekord jako má přede mnou. Jdeme na to. No nesmím zaspat na startu. Jeden dál, pojď. Roztáhni to. Fuj, už to jde mi, ale já jsem zase pozdě. Tak já jeden, tak já ti budu zase říkat mezi ještě, máš to tak 300 metrů do cíle. Ale měl jsem hodně červený, člověk mě ujel. A jo, ti ujel trošku. Uvidíme, musel bys být do 10 vteřin cíli. Tak ti zbývá už jenom 70 metrů. To bude ještě docela taky zajímavé. Ne, horší. Nebude. Takže na 500 metrů jsi vyhrál. Ano, super. Fuj, tak a teď 3,5 litra, to umřu. To u toho umírá každý, nejsi sám. Dal jsi 1500? Jo. A jdeme na 1500 metrů. Zase jdeme rozjezd a pak křeče v rukou, tyjo, to je hrozně dlouhý. Ho, jak je před tebou, vidí, hajza. Ty jo, už to vytáh. Ty vole, teď to vytáh, hoši, úplně na max. Tak pojď, ještě 1400 metrů. Tak strašný číslo, když tak řekneš. Ale teď jedu, dámy a pánové, teď jsem to kurva zakřik. Jak se ty vleky odráží v tom, to je pěkný.
Grafika. Kolik ještě? Ještě 1000. To si až srandu. To se jde jaký dvakrát? Ne, to se jde jen jednou naštěstí. Aha. A co kdybys to mačkal dvouma rukama? To by nebyly jaký křeče. Nejlepší mezičas. Oh my god. Po kolik? Po 0,06. Aha. Super, super, výborně, výborně, super, výborně. Neuvěřitelný, co fighter, ten jede na rekord nový i 15 stovky. Jsi z toho bolí oči. Ještě 500 metrů. Super, super. Nejlepší mezičas. O sekundu skoro. A už se jí klepu. Chceš polechtat? Nešaj na mě, debile. 300 metrů. Tak pojď, ještě máš docela velký kus, ještě 200 metrů. Pojď, 250 metrů. Si ještě užiješ. 100 metrů ještě. 100 metrů. Chceš v cíli. První. Oh my god! Takže rychlo brusoní ti jde velmi dobře. New record, unbelievable. Oh my god! A teď se těším, až ty tady budeš cenit zuby, vole, jak to bude hrozný. Pracka. To bude hrozný. Blbe, až ti tady polechtám 100 metrů před cílem. Roztahej to! A jdeme dál. Uvidíme, takže ti zbývá 14 metrů. Ty vole, on už jel. A než jsem to zmáčk. Takže uvidíme tedy, co předvede Cáby ke stíně. No, když mě předjíždí, dáme ten. No, ale teď to on, protože je na vnější straně, ne? Přeci, sakra. Já mám moc tý červený vždycky v tom. Takže už má, už je šestej. To je nejlepší mezičas, ne? Na šestém místě. No, spíš nejhorší mi, no. Na šestém místě nejlepší, když jsem šestej. Proč? Čuji, teď nechápu, jak to vyšlo, to je jedno. Takže jeď, máš to ještě liter. Tlačíš to 47, 50 km hodině skoro. Ale já to mám hrozně pořád tady červený. Protože máš kaž moc bezo. Já vím, ale jdu pořád stejný rytmus. Už jsi čtvrtej a to máš vteřinu ztrátu. Tak už mě je jasný, že tebe nedoženu, ale... To můžeš, já jsem taky pak nabral metě. Jo, jak to můžeš vědět, když jsi celou dobu první. Aha, ale pak jsem nabral vteřinu, jako například nahoru. Jsem měl 0,06. Tak, super, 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 to tam dává samý. Oh my god. Ta červená mě tam štve. Ještě 500, hej. Na flightera už ta ztrácíš vteřinu 90. To bude horší, to jsem asi já, ne, tam ten Datsan. Já bojuju o třetí, kolikátý jsem, pátej? Čtvrtej jsi byl, bojuješ o třetí, máš pravdu. Ne, ta červená mě tam štve. 250 metrů do cíle. Já vždycky nepočkám a mlčkám to moc brzo. 170, 50, 40, 30, 20, jsi v cíli. Kašlu na to, 1,58, teď kdybych tam mohl nějak, a čtvrtej kurně. A o hodně, skoro o 2 sekundy. Děkuji. Takže 2-2, jenže my musíme na nějakou rozhodující hru. Protože celkově to je 2-2. No, tak... Takže my musíme dát Karolinka na rozhodnutí. Jenže tam nepoznáme vítěze, vy? Známe proti sobě, jestli budeme. Ale to nejde proti sobě, ne? Třeba jo. Ale tak nebudeme to dělat teď. A kdy? Uděláme finální. Tak uděláme finální, no. A my si ještě rozhodneme, co uděláme, no. Třeba biatlon? Tak biatlon můžem. Tak dobře. Takže se mějte hezky a uvidíme se u finále příště. Čau, čau. Čau, čau.